Znáte ten pocit, když skončí seriál? Dneska jsem dokoukal na Jericho. Je to jedna starší věc z roku 2006 až 2008, postapokalyptický příběh. Teroristická organizace odpálila v 25 amerických největších městech atomové bomby, no a obyvatele jednoho Zapadákova na americkém středozápadě zůstali úplně bez spojení. No a začal se odvíjet příběh o tom, jak vlastně funguje společnost, jak se takové město, které najednou zůstane bez proudu, bez spojení s civilizací, bez internetu, bez klasických běžných věcí, jako jsou platební karty, banky a veřejné služby a podobně, jak se s tím vypořádat. Při sledování toho seriálu mě často jímala úzkost a hrůza, protože ačkoliv natočen velmi levně, třeba scény s green screenem byly naprosto příšerné, hercům bylo vidět kolem hlavy, kolem vlasů zelená barva a bylo to docela směšný, ale přesto se povedlo vypointovat naprosto dokonalý obraz toho, co se stane, když se rozpadne stát jako řídící struktura, co se stane s lidmi v krizové situaci a na co se vlastně redukuje lidská společnost. V současné situaci při tom dění ve světě, které sledujeme kolem sebe, mě často během sledování toho seriálu napadlo, že to vlastně není úplně science fiction. Postapokalyptické věci mám docela rád, právě proto, že obnažují úplně tu podstatu lidské společnosti, vztahů a našich hodnot. Samozřejmě byl to seriál plný amerického patriotismu, odkazů na občanskou válku, na revoluci. Přes tento klasický americký balast mě bavila velmi jedna věc, jedna základní message. Že vlastně ať se děje cokoliv, tak je mimořádně těžké pro člověka zůstat sám sebou, zachovat si integritu, trvat si na svých hodnotách. Pokud se vám to podaří, tak je v podstatě jedno, co na vás vesmír, Pán Bůh, stát, kamarádi, partneři hodí. Život má takovou zvláštní schopnost odměňovat vytrvalce, odměňovat ty, kteří vydrží, kteří zůstanou věrní sami sobě. Netuším, jak to funguje, možná je to tím, že když si člověk stojí za svým a úplně se neuhlíží na to, co dělá konkurence, co dělají mý nepřátelé, co dělají ti, kteří mi nepřejí, anebo naopak ti, kteří mi závidí, tak se dokáže soustředit na své vlastní cíle, dokáže naplňovat svou životní vizi, i když popravdě kdo z nás ji má, anebo aspoň kdo z nás ji má jasně definovanou. Zkrátka dobře, i když nevíme úplně přesně, kdo jsme, tak máme nějaký gut feeling, nějaký pocit, jestli ty věci, které kolem nás plynou, rezonují s naším nitrem, s naším přesvědčením, s naším nastavením, povahou, hodnotovým rámcem. A ač je to někdy sakra těžké, tak se vlastně ukazuje, že v životě má smysl se toho hodnotového rámce nebo toho gut feelingu držet a stát si za svým. V krizových situacích dvojnásob. Když je člověk ve stresu, pod obrovským tlakem nebo v ohrožení, tak se velmi snadno upouští od nějakých vznešených ideálů a velmi snadno se vzdává toho, co všechno si ve svém životě vytvořil jako vlastní hodnotu, jako obraz sebe sama. A čím víc se za něčím žene, tím víc zapomíná na to, kdo vlastně je. A potom v nějaké krizové situaci je snazší, pohodlnější podlehnout tomu strachu a začít utíkat sám před sebou, před tím, kým bychom chtěli být, nebo kým jsme chtěli být ještě před pár dny. Takže ačkoliv to může znít jako egoismus, tak si myslím, že v jakékoliv krizi, v jakémkoliv propadu, depresi, je asi nejlepší podívat se sám do sebe, podívat se na to, kým jsem chtěl být včera, kým jsem chtěl být před měsícem, před rokem, před 10 lety a zkusit se k tomu vrátit, zkusit zjistit, jestli tam někde najdu ten gut feeling. Je to, co přežije jakoukoliv momentální blbou náladu, jakoukoliv momentální krizi, jakýkoliv problém. A čím větší je ten stres, ten schon nebo to nebezpečí, které nás akutně ohrožuje, tím spíš je potřeba se zastavit. Je potřeba se zastavit, říct si a dost a pojďme se podívat, o co vlastně jde. Podtrženo, sečteno, je to skutečně tak velký problém? Nejsou to jenom peníze, není to jenom práce, není to jenom nějaká hádka, jenom nějaká prchavá emoce, která
strašně rychle zmizí. Stejně jako úzkost při sledování seriálu Jericho. A dobrá rada na závěr, nekoukejte na postapokalyptické seriály. Budete z nich mít úzkosti. Tak doufám, že jste pevně připoutáni a jedete bezpečně. Zatím se mějte, nazdar.